Dobrý den, jsem Martin Švec, zakladatel a generální ředitel Simplea pojišťovny. Dobrý den, jmenuji se Kamil Holánek a jsem v naší pojišťovně obchodním ředitelem. Dneska bychom vám rádi představili naše nové pojištění dlouhodobé péče A nový nemovitostní fond Ambitcare. Martine, co je to pojištění dlouhodobé péče? Je to pojištění, které pomůže lidem v případě ztráty soběstačnosti, to je schopnosti se postarat sami o sebe bez pomoci jiné osoby. Pojistné plnění z pojištění dlouhodobé péče tak může zajistit prostředky na péči v pobytových zařízení nebo nahradit ušlý příjem v případě, kdy o pojištěného pečuje například někdo z rodiny. Kdo určí, zda je daná osoba dlouhodobě závislá na péči a co to konkrétně znamená? Závislost na péči posuzuje úřad práce, který u člověka nejprve provede tzv. Sociální šetření. V rámci toho zjišťuje schopnost samostatného života člověka v jeho přirozeném prostředí. Výsledek tohoto šetření zašle úřad práce příslušnému institutu posuzování zdravotního stavu, dříve tzv. Posudkovým lékařům, který na základě tohoto posudku a doložených zpráv o zdravotním stavu rozhodne o stupni závislosti daného člověka. Tento posudek jako pojišťovna vždy respektujeme. Jen je proces v praxi často zdlouhavý a umístění člověka je potřeba řešit rychleji. Proto ještě před podáním žádosti na úřad práce zahájíme vlastní šetření, na jehož základě může dojít k přiznání pojistného plnění daleko dříve. Při posuzování stupně závislosti se hodnotí schopnost zvládat tyto základní životní potřeby. Mobilita, orientace, komunikace, stravování, oblékání a obouvání, tělesná hygiena, výkon fyziologické potřeby, péče o zdraví, osobní aktivity a v případě osob starších 18 let péče o domácnost. Martine, jaký je rozdíl mezi invaliditou a dlouhodobou závislostí na péči? Invalidita se posuzuje podle toho, zda je či není člověk schopen vykonávat pracovní činnost, případně v jakém rozsahu. Dlouhodobá závislost na péči, takzvaná nesoběstačnost, se posuzuje podle toho, zda je či není člověk schopen zvládat základní životní potřeby. Pojištění invalidity je pojištění na dlouhodobý propad mého příjmu z důvodu, že nemůžu pracovat nebo můžu pracovat jen velmi omezeně. Pojištění dlouhodobé péče je pojištění pro případ, kdy budu potřebovat, aby se někdo druhý o mě postaral. Kamile, o tomto tématu se ve společnosti moc nemluví. Co vedlo Simplea pojišťovnu k tomu, že tento produkt zařadila do své nabídky? Ano, péče o osoby závislé na péči je na rozdíl od tématu starobních důchodů v širší veřejnosti velmi upozaděno. Přitom v dlouhodobém měřítku mohou být dopady minimálně srovnatelné. Malý impuls přišel s novelou zákona o daních z příjmu z 1. ledna roku 2024, kdy může být nově zaplacené pojistné za pojištění dlouhodobé péče daňově uznatelné. Sami máme rodiče, někteří z nás prarodiče, a proto je nám toto téma blízké. V pojišťovně sledujeme trendy, ať už medicínské nebo populační. Zároveň máme ve skupině penzijní společnost Rentea. A z hlediska dat víme, že vývoj demografie v České republice je neúprosný. Stárneme. Jsme si vědomi, že stejně jako v případě penzí se nemůžeme do budoucna spoléhat pouze na stát. A proto jsme se rozhodli našim klientům nabídnout vlastní řešení. Kamile, kdo a proč by si měl toto pojištění sjednat? Pro koho je určeno? Na tuhle otázku neexistuje jednoznačná odpověď a je potřeba ji rozdělit na více částí. Měli bychom začít samotnou demografií a vývojem stárnutí v naší populaci. Z dostupných dat je predikováno, že do roku 2050 vzroste počet seniorů z 2,1 milionu na 3,1 milionu. V souvislosti s tím se musíme podívat na další důležitý údaj a tím je samotná délka života. Podstatné je, že se dožíváme v průměru delšího věku. Konkrétně ženy 82 let a muži 76 let. Zatímco délka života se nám dlouhodobě zvyšuje, tak průměrná doba dožití života ve zdraví stagnuje. Co z toho vyplývá? Že se nám počet osob pobírající příspěvek na péči 3. nebo 4. stupně do roku 2050 více než ztrojnásobí. Kamile, co obnáší péče o člověka vyžadujícího dlouhodobou péči? Velká část lidí nemá představu nebo ještě neměla osobní zkušenost s tím, jak velké omezení člověk s tímto handicapem má. Pokud se tedy bavíme o člověku, který nezvládne vykonávat minimálně 8 základních úkonů denní potřeby, tak je péče o takového člověka velmi náročná. Člověk s takovým omezením není schopen vykonávat úkony běžné denní potřeby. Jsou to kupříkladu úkony jako najíst se, obléci se, dojít si na toaletu, pro nás běžné a všední věci, které člověk s tímto omezením není schopen. Samozřejmě lidé, kteří s tímto mají osobní zkušenost a pečovali o člena své rodiny, ví sami nejlépe, jak náročná taková péče je. Je to téměř nepřetržitá péče, 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Martine, jak takové pojištění v praxi funguje?
V případě, že se zdravotní stav našeho klienta zhorší takovým způsobem, že přestane zvládat základní životní potřeby, může se na nás obrátit on nebo jeho blízcí. V tu chvíli u nás začneme proces šetření, kdy náš posudkový tým na základě poskytnutých informací a terénního šetření v místě bydliště pojištěného může posoudit stupeň závislosti daleko dříve než úřad práce, a to až o několik měsíců. Pokud tedy na základě našeho šetření víme, že pojištěný splňuje 3. nebo 4. stupeň závislosti, tak nemáme důvod čekat na rozhodnutí úřadu práce a můžeme plnit rovnou. Pojistné plnění můžete použít na pokrytí nákladů spojených s péčí o danou osobu, ať už je péče poskytována v domácím prostředí nebo v pobytových zařízeních. Jak s pojistným plněním naložíte, je plně na vás. Martine, v čem je pojištění dlouhodobé péče od Simpla jiné? Víme, že v České republice je nedostatek lůžkové pobytové péče a že v mnoha případech nemusí být finanční plnění to správné řešení. Často lidé čekají i několik let na umístění v pobytovém zařízení. Na toto jsme také mysleli. Naše pojištění zahrnuje i možnost umístění v našich partnerských zařízeních s vysokým standardem služeb a péče, a to výrazně rychleji. A v tom se naše pojištění liší od konkurence. Kamile, a co zkoumání zdravotního stavu? Jak probíhá? Jedná se o nejdůležitější moment při sjednání pojistné smlouvy. Snažili jsme se zdravotní dotazník udělat tak, aby byl co nejvíce lidský a srozumitelný, protože to je alfou a omegou životního pojištění. Pokud odbydu zdravotní dotazník s domněním, že si cítím zdravý, přestože nejsem, pak podstupuji velké riziko toho, že pojištění nebude fungovat tak, jak má. Tady prosím na všechny apeluji, aby skutečně otázky poctivě prošly a vyplnili maximum možného. Přece jenom v dnešní době internetu máme velkou výhodu toho, že pokud se dozvím od klienta název léku, mohu si jednoduše dohledat na internetu a zjistit, k jakému účelu se ten lék používá. Proces zdravotního ocenění bude plně automatický. Využijeme technologie, které jsme již v minulosti implementovali do online sjednávače rizikového pojištění. Klient se tak hned dozví, zda a za jakých podmínek byl do pojištění přijat. Zásadní informace je ta, že nebudeme aplikovat výluky v souvislosti se zdravotním stavem. Při budoucích likvidacích to vnímáme jako velmi choulostivé. Martine, kolik zařízení má Simpla k dispozici nyní a plánuje do budoucna rozšiřování pobytových zařízení napříč Českou republikou? V roce 2024 je k dispozici 9 zařízení, které provozuje náš partner společnost AHC a které zároveň splňují naše nároky na kvalitu. Jelikož chceme, aby toto pojištění bylo dostupné více lidem, potřebujeme tyto kapacity navýšit. Proto jsme společně se skupinou Ambit založili náš nový nemovitostní fond Ambit Care. Ten bude investovat do nových pobytových zařízení, a to napříč Českou republikou, především v oblastech, kde žijí naši klienti. Kamile, pro jaký typ investorů je nemovitostní fond vhodný? Nemovitostní fond Ambit Care je vhodný zejména pro konzervativnější typ investorů. Stejně tak je vhodný pro investory, kteří hledají hmatatelnou investici nebo naopak investici se sociálním přesahem, kdy na jedné straně investují své finanční prostředky s očekávaným výnosem 5 až 7 % ročně a na straně druhé svou investicí pomáhají budovat tak potřebnou síť pobytových zařízení napříč celou Českou republikou. Martine, je investice do nemovitostního fondu dostupná i pro klienty, kteří neuvažují o pojištění dlouhodobé péče? Investovat do nového nemovitostního fondu Ambit Care můžou všichni klienti Partners, takže nejen ti, kteří mají zájem o naše pojištění dlouhodobé péče. Martine, řekni nám na závěr, jaké jsou plány do budoucna? Naším cílem je vytvořit největší soukromou síť pobytových zařízení v České republice a tím zpřístupnit naše pojištění dlouhodobé péče co nejvíce lidem. Těšíme se na spolupráci. Jsme Partners.